Tak jo, představte si, že jdete po lese, je konec března, kosa jak v marnici, ale vy se prostě rozhodnete zkrátit si cestu domů. A bum, o pár dní později z vás noviny udělají hlavní celebritu. Problém je, že už jste mrtví. Vaše tělo někdo najde, veřejnost panikaří, policie nemá nic. A tak udělá to nejlogičtější, najde si obětního beránka. A když říkám beránka, myslím samozřejmě Žida. Protože proč hledat vraha, když můžeš prostě linčovat někoho, kdo se ti nehodí do krámu? Leopold Hilsner. Chudý kluk, bez vlivu, bez šance, ideální materiál pro justiční omyl století. A fakt, že žádné důkazy neexistují? Kdo by se tím zdržoval? Tohle není Netflix True Crime. Tohle je realita naší vlastní historie. Soudní fraška, morální panika, veřejné mínění na steroidech a vlastně všechno, co dneska najdeš na Twitteru, jen bez Wi-Fi. Vítejte u morální pitvy. Dnes si ukážeme, že na to, abyste byl označen za vraha, vám někdy stačí jenom jméno a špatný původ. Jsme v roce 1899 v Rakousko-Uhersku, tedy v mnohonárodnostním státě, kde vedle sebe žijí Češi, Němci, Židé, Maďaři i další národy. České země jsou průmyslově i kulturně vyspělé, ale zároveň v nich doutná národní frustrace. Češi chtějí větší autonomii, ale v říši vládne němčina a Vídeň. V této době je antisemitismus společensky přijatelný i mezi vzdělanými lidmi. Židé jsou často vnímáni jako cizorodý prvek, hlavně kvůli předsudkům a staletým mýtům, například o rituálních vraždách. Katolická církev tehdy stále silně ovlivňuje veřejné mínění a představa nesvěcené křesťanské Panny se dokonale hodí do narrativu o nebezpečných Židech. Nepřipomíná vám to něco? Noviny. A že jich nebylo málo, fungují jako dnešní sociální sítě. Kdo je nejhlasitější, má pravdu. A když přihodíš trochu krve, vraždy a náboženství, bestseller. Dobový tisk psal například: takový je Žid. Může být učený, bohatý i zdánlivě poctivý, ale krev křesťanské dívky mu voní víc než sláva nebo čest. Národní listy 1899. Masaryk, tehdy profesor na univerzitě, to okomentoval jasně. Nesmysl víry v rituální vraždy není jen urážkou rozumu, ale i útokem na samotné základy právního státu. Je také důležité dodat, že Hilsneriáda se odehrává v závěru období národního obrození. Češi už mají jazyk, kulturu i vlastní inteligenci, ale pořád čekají na politické uznání v rámci Rakouska a Uherska. Tahle frustrace, pocit, že jsme někdo, ale přesto jsme podřízení, posiluje vlastně tu potřebu vybít si tu zlost na někom jiném, nevinném. Někom, kdo bude sloužit jako právě ten obětní beránek. Bylo ráno, konec března 1899. Zima ještě neřekla poslední slovo, v noci mrzlo, na loukách zůstaly krusty ledu a ve stínu dýchal les studeným dechem. 19letá Anežka Hrůzová si oblékla sukně, šátek, vzala svou modlitební knížku a vyrazila. Tak jako každý jiný den. Z rodné Věžničky šla pěšky do práce, do továrny v Polné. Cesta byla dlouhá, skoro 5 kilometrů, ale Anežka tuhle trasu chodila často a byla na ní zvyklá. Takže nečekala, že by si jí někde něco mohlo stát. Jenže tentokrát se domů nevrátila. Když se večer neobjevila, začala rodina poměrně panikařit. Kde je Anežka? Co se mohlo stát? Pátrání trvalo 3 dny. A potom, první dubnový den, kousek od železniční trati, mezi stromy v lese Březina. Někdo zahlédl její tělo. Leželo tváří dolů v listí, bez života. Oblečení roztrhané, krk proříznutý, nohy obnažené. Tělo nebylo jen mrtvé, bylo naaranžované. Nechutně, teatrálně.
Sukně byla vyhrnutá ke stehnu, jako by někdo chtěl vytvořit scénu. Vedle ležela Aneščina modlitební knížka, symbol víry. Teď špinavý kus papíru nasákl vlhkostí a panikou. Na místě bylo zvláštně málo krve. Méně, než by odpovídalo takovému zranění a takovému útoku. A tenhle detail spustil lavinu. Přišli lékaři, obhlídka. Násilí tam bylo, ale bez známek znásilnění. Přesto ten způsob, ta symbolika, rozhalená modlitba, krev, to všechno v době, kdy křesťanská společnost žila velikonočním očekáváním a zároveň právě začal židovský svátek Pesach. A najednou už šlo všechno strašně rychle. Duchovní začali kázat o znesvěcení. Noviny šeptaly o rituálu a lidé chtěli věřit, že tohle nebyla jen vražda, že to byla oběť. Křesťanská pana, prolitá krev. Stejný příběh, který si šeptaly generace, teď se měl konečně potvrdit. Místo skutečného a pravého vyšetřování začalo hledání scénáře. Symboly byly připraveny, role rozdané, Aneška byla mučenice a vrah. To měl být žid. To bylo přece jasné. Nehledaly se důkazy. Hledalo se potvrzení podezření. Polná byla malá, ale to byla velká událost. Kázání plná slz a ohně. Na návsích se šeptalo, v kostelních lavicích se zatínaly pěsti. Během velikonočních svátků, tedy jen pár dní po nálezu těla, už lidé říkali, polanské ulice budou omyty židovskou krví. Co se vlastně stalo s Aneškou? Kdo jí zabil? Proč? To už nikoho nezajímalo. Tělo bylo jen první dědictví. Aneška se stala nástrojem, symbolem, výmluvou pro lynč. Tady skončil příběh jednoho děvčete a začala hysterie, která pohřbila mnohem víc než jen jedno tělo. Představte si, že jste mladý muž. Žijete v malém městě, kde každý ví, co jste měli k večeři. A zároveň jste ten, o kom se každý šeptá. Ne proto, co jste udělal, ale proto, co si představujete. Leopold Hilsner narodil se v roce 1876 v Polné, do skromné židovské rodiny. Otec byl krejčí, žádný boháč. Matka se starala o domácnost. Vyrůstal v době, kdy už Češi snili o národu. Ale Židé se pořád ještě museli tvářit nenápadně, aby vůbec mohli žít v klidu. Školu opustil brzy. Ne, že by byl hloupý, ale nebyly na ní peníze. A když nejsou peníze, nejsou ani šance. V dospělosti se živil, jak se dalo. Tu pomáhal v obchodě, tu prodával věci po domech. Neměl žádné stále místo, žádnou oporu, jen sám sebe. A to moc nestačilo. V Polného znali. Ne jako někoho výjimečného, ale jako toho podivína, samotáře, chodící stín. Prý měl divný pohled, mluvil potichu a moc se mezi lidi necpal. Možná introvert, možná jen unavený člověk, který se snažil přežít. Ale ve společnosti, která hledá vnější znaky divnosti, se z takového člověka stane rychle ten podezřelý. A tak, když zmizela Aneška Hrůzová a noviny začaly syčet slova jako znesvěcení a rituál, za všechno můžou Židi, netrvalo dlouho, než se lidé začali ptát, kdo mohl něco takového udělat. A ještě rychleji přišla odpověď, no přece ten Žid, Hilsner. Přestože proti němu nebyl žádný důkaz, policie ho předvolala. Údajně ho někdo viděl poblíž lesa. A to stačilo. Výpověď Marie Světákové. Ta, co utvrdila, že ho zahlédla
se několikrát změnila. Někdy to bylo dopoledne, jindy odpoledne, někdy měl kabát, jindy klobouk. Její popisy byly tak rozdílné, že by se vešly do 2 různých filmů. A to už přece mělo někomu dát. To znamení, že je něco špatně. Ale očividně ne. Další svědci fungovali úplně stejně jako Světáková. Jeden tvrdil, že šel Hilsner zprava, druhý zleva. Někdo si byl jistý, že měl vousy a jiný přísahal, že byl oholený. A pak se objevil ten důkaz. Zakrvácená košile. Představena veřejnosti jako bomba. Jenže při zkoumání se ukázalo, že krev na ní nepatřila Anežce, ani nebyla lidská. Ale to už nikoho nezajímalo. První zpráva byla o tom, že se objevila zakrvácená košile. Košile už byla v novinách a byla to vizuální zbraň. A veřejnost miluje obrazy a ne fakta. A co Hilsner? Ten u soudu působil velmi ztraceně, byl zmatený a sám nechápal, co se děje. Nedokázal reagovat a vzhledem k jeho malému dosaženému vzdělání neuměl správně česky. Jeho materštinou byla totiž němčina a jidiš. Když na ně někdo křičel, spíš se stáhnul. Nepůsobil jako silný člověk, který by křičel já to nebyl. Působil jako někdo, kdo čeká, až to skončí. A to možná byla ta chyba, protože veřejnost si z jeho slování řekla, no jasně, podívej se na něj, vypadá jako vrah a chová se jako vrah. A to je ten moment, kdy se spravedlnost přestala ptát, co se stalo, a začala řešit, kdo se hodí do příběhu. Masaryk později napsal, zločin nepátrá, zločinec se vyrábí. A právě v tomhle bodě byl Leopold Hilsner vyroben. Mladý muž, bez vzdělání, bez peněz, bez důkazů proti sobě, jen s nálepkou ten divný žid z Polné. A to stačilo k obžalobě a obvinění z rituální vraždy. Bylo ticho. Ticho, ve kterém se všichni tvářili, že je všechno jasné. Ale právě do toho ticha, plného nenávisti, šuškandy a polopravd, stoupil hlas, který se odvážil říct ne. A není řeč o nikom jiném než o profesoru Tomáši Garrigu Masarykovi. V té době respektovaný, ale ne nekritizovatelný. Měl jméno v akademickém světě, ale na rozdíl od jiných věřil, že pravda není otázkou názoru, ale faktu. Když začal případ Hilsnera plnit stránky novin, Masaryk mlčel, pozoroval, čekal. Ale čím dál víc mu něco nesedělo, příliš emocí, příliš málo důkazů. A tak se začal ptát. Napsal článek, pak další a pak série textů, kde přímo napadl samotnou myšlenku rituální vraždy. Řekl to nahlas. Tato pověra je ostudou moderní společnosti. Ale společnost na Masaryka nebyla připravená. Lidi začali zuřit. Masaryk? Že se zastává žida? Že zpochybňuje čistotu oběti? Že narušuje pořádek? Prostě vystoupil z davu. A to se společnosti nelíbilo. Veřejnost se rozjela jak splašený vlak. Na jeho přednáškách začaly řvát, na ulicích po něm plivaly. Plakáty hlásaly slogany jako Masaryk, židovský zaprvenec. Profesor, co líbá Talmud, zrádce národa. A to nebyly jen urážky, to byly výhrůžky. Na některé z jeho přednášek dokonce musela být povolána policie. Lidé házeli kamení, pokřikovali a hlavně chtěli umlčet jeho hlas. Hlas, který se snažil zajistit spravedlnost. Hlas, který Hilsnerovi chyběl.
Masaryk neuhnul, nebyl naivní, věděl, co riskuje a přesto šel dál. Nebojoval za Hilsnera jako osobu, bojoval za spravedlnost, za právní stát, za to, že nestačí podezření, že nestačí vypadat divně a že rozhodně nestačí být žid. V sérii článků pro časopis Čas rozebral celý proces. Rozsekal ho na kousky. Ukázal, že soud nebyl férový, že důkazy jsou chabé, že výpovědi si odporují a že celý národ se nechal strhnout jednou jedinou myšlenkou. Tenhle člověk je vinen, protože chceme, aby byl vinen. Kdo chce pravdu, musí snést i nenávist. To napsal a to taky zažil. Ztratil podporu. Dočasně přišel o politický vliv. Někteří kolegové se od něj odvrátili, ale Masaryk to bral jako daň, jako nutnou oběť. Později řekl: byl to tehdy boj o víc než jeden život. Byl to boj o charakter českého národa. A právě tenhle boj, kdy jeden člověk řekl dost, se stal z jedním důvodů, proč jsme ho později začali nazývat tatíčkem národa. Protože někdy nejde o to, kolik máš na své straně lidí, ale kolik pravdy máš ve svém srdci. A přece pravda vítězí. Soudní síň. Dřevem obložená, vysoká, mrazivá. Vzduch těžký jako olevo, neodvětrané emoce, nenávist, předsudky. V přední lavici sedí Leopold Hilsner. Hrudník stažený, ruce sevřené do dlaní, oči sklepané. Nevypadá jako muž, který ví, co se děje. Vypadá jako někdo, kdo čeká na popravu. Už teď. Ještě před rozsudkem. Je září 1899. Proces s Hilsnerem začíná v Kutné Hoře. Oficiálně má rozhodnout o jeho vině, ale neoficiálně všichni si na něj už ukázali. Svědectví jako divadlo. Soudní síň rozhodně není místem důkazu. Je to jeviště. A na tom jevišti hrají roli i svědci. Marie Svitáková, mladá dívka, která tvrdí, že viděla Hilsnera poblíž lesa, ale její výpověď se mění jako počasí. Jednou říká, že to bylo ráno, pak že odpoledne, jednou má kabát, pak ho nemá, jednou šel sám, pak s někým. Na otázky obhájce odpovídá nejistně. Přesně si prý nepamatuje, ale na přímý dotaz státního zástupce odpovídá: ano, to byl on. Bez váhání, bez pochybností. A tohle bohužel stačí. Další svědci jsou podobní jako ona. Josef Kudrna tvrdí, že Hilsnera potkal na poli, ale v jiném čase, než uvádí Světáková, a v jiném oblečení. Nemohli se aspoň domluvit? František Plichta vypovídá, že viděl nějakého žida utratit. Ale jak dokážete z dálky poznat žida? Prostě to nedává smysl. Ale když má identifikovat Hilsnera, tak váhá. Nakonec pak kývne. Ve vzduchu přece visí očekávání a svědek ho nechce zklamat. A soud? Ten to neřeší. Můžeme se tady hádat o tom, jestli soud kývnul na rozsudek z toho důvodu, že byla tlačena nějaká očekávání nebo ne. Ale kdo ví? To věděla jen tehdejší justice. Soud to prostě neřeší. Rozpor, nepodstatný, nesoulad, nevadí. Protože narrativ už je hotový. Obžaloba ho napsala a svědci ho čtou. A pak je tu přece důkaz číslo 1. Zakrvácená košile, která má údajně patřit Hilsnerovi. Noviny o ní píší s radostí, s velkými titulky. Košile vraha. Důkaz, který pohřbí žida. Jenže krev neodpovídá. Později se ukáže, že není lidská. Žádná spojitost s Anežkou, žádný forenzní základ. Ale to už nikdo neřeší. Košile
už oběhla republiku na titulních stránkách. Její příběh je silnější než pravda. A k tomu všemu přichází Karel Baxa, státní zástupce. Muž, který se netají svým antisemitismem. Svěřuje osud jednoho člověka. Ve svém závěrečném projevu nemluví o důkazech. Mluví o nebezpečí židovského elementu. O rituální vraždě, kterou Hilsner podle něj musel spáchat. Protože je žid. Tohle není jen zločin, říká. Tohle je důkaz, že staré zvyky nezmizely, že krev křesťanských panen stále láká temné síly. Publikum je v tranzu. Někteří tleskají, jiní pláčou, ale všichni věří. A tak padá první rozsudek. Trest smrti, oběšení. Ne proto, že by někdo něco dokázal, ale protože národ se rozhodl, že tenhle příběh takhle skončit musí. Věc má ale dohru. Masaryk, zahraniční novináři, právníci z ciziny, všichni tlačí na nový proces a stát povolí. Rok 1900. Soud v Písku. Nové místo, nové jméno. Marie Klímová. Dívka, která zmizela bez stopy. Nikdo ji nenašel. Neexistuje místo činu, neexistuje tělo, neexistuje vražda. Ale tělo tvrdí, že je to druhá oběť. Druhá Anežka. Další křesťanská panna. A viník? Zase Hilsner, protože kdo jiný? Obžaloba si tedy vytvořila druhou vraždu. Jen tak. Pro efekt. Znovu výpovědi, znovu manipulace a znovu trest smrti. 2krát. Za 2 vraždy. Z toho jednu, která možná nikdy neexistovala. Až teprve tehdy, kdy se z případu stává mezinárodní ostuda, vstupuje do hry císař František Josef I. Trest smrti mění na doživotí. Ne z milosti, ne z přesvědčení, ale z politické nutnosti. Rakousko-Uhersko si nemůže dovolit další vlnu kritiky. A v tomhle světě spravedlnost není ctností, ale strategií. Leopold Hilsner je odvězen do věznice. 23letý muž. S mušmudlanou košilí, bez právního zázemí, bez přátel, bez šance. A tam stráví 18 let. Představte si, že jste na pitevně, ale na stole neleží tělo. Leží na tom svědomí národa. A my máme skalpel. Tahle kauza nebyla jen o chybě. Nebyla to jen justiční tragédie. Bylo to kolektivní zhroucení morálky. Spravedlnost tehdy nedostala přes prsty. Dostala pěstí do obličeje a ještě si pak musela sama lehnout do márnice. Vražda Anežky Hrůzové nebyla jen zločinem proti ní. Byla zneužitá, přetvořena. Stala se scénářem. Obžaloba nebyla napsána na základě faktů, ale na základě očekávání. Hilsner nebyl vybrán kvůli tomu, co udělal. Byl vybrán kvůli tomu, kým byl. Chudý, žid, podivý. Obraz vhodného pachatele byl silnější než jakýkoliv důkaz a veřejnost ochotně tomu zatleskala. A právě tady, právě v tomhle bodě začíná ta pravá pitva. Ne pitevní zpráva Anežky, ale pitva společnosti. Protože jak je možné, že tolik lidí najednou uvěřilo blábolům o rituální vraždě? Jak je možné, že vzdělaní lidé křičeli smrt židů? Jak je možné, že noviny tiskly ilustrace smyšlené scény vraždy a všichni to brali jako realitu? Protože je to jednoduché.
Je pohodlné věřit lži, která zapadá do toho, co už si myslíme. Je těžké se podívat pravdě do očí, zvlášť když pravda říká. Tohle si taky způsobil ty. Masaryk to pochopil a řekl to nahlas. Demokracie je diskuze, ale diskuze vyžaduje odvahu a ta tehdy chyběla. Lidi tehdy nechtěli diskutovat, chtěli věřit, ukázat prstem, nikoho zničit. A teď? Kolikrát od té doby jsme to udělali znovu? Ukázali prstem dřív, než jsme se podívali na fakta. Sdíleli titulek bez čtení článku. Nadávali bez přemýšlení. Souhlasili s davem, protože to bylo pohodlnější. Být součástí, když říct, počkej, co? Leopold Hilsten strávil 18 let ve vězení. Když vyšel, byl zlomený tělesně i duševně. A jeho jméno? Nikdo ho neočistil. Nikdo neřekl pardon. Nikdo nepřiznal vinu. Nikdo si nepřiznal, že jsme mu to udělali my všichni. Hilsner zemřel v zapomnění, ale my jsme ten rozsudek nikdy nepřehodnotili. A možná právě proto. Nás pravda pořád ještě děsí víc než lež. Než lež, ve kterou si pohodlně zvykneme věřit. Tak, to byl příběh, kde spravedlnost dostala dovolenou a předsudky si vzaly hlavní roli. Pokud si myslíte, že jsme se od té doby posunuli, stačí se podívat na dnešní titulky článku. Děkuju, že jste poslouchali Morální pitvu. Pokud se vám to líbilo, dejte vědět, pokud ne, no aspoň jste zjistili, že i ta historie může být horor. Příště se podíváme na další případ, kde realita předčí fikci. A nezapomeňte, někdy je největší zločin uvěřit lži. Tak čau!